Zdravím diváky našeho pořadu. Tak kdo to byli kozáci? Kozáci? Nevím. Nevím. Jo, nebo ty ruský... Ne, to byly vlastně ty ruský, co tancovali tu... Kozáci. Takový ty s těma hulkama. Kozáci, to byli nějaký český kmen. Milánkovi, neučíte se. Kozáci. To byly cápové. A to byly strašně zlobiví. A kradli a drancovali. Kozáci to byli původci výrobců kozaček. Ten vůdce byl jak sladký kozina, že jo? Kdo byli kozáci? Kozáci. To byli takový hospodáři, kteří pěstovali kozinu. Kdo byli kozáci? Kozáci. Jeli hranice? Co jsou to fosílie? To jsou skamenělý dřevo a tak. Fosílie to jsou prastaré, velmi prastaré původci člověka. To jsou ty broučci z Běžova. Facka funus volšany. Fosílie, to jsem já. No jistě, že na tom se shodneme. Fosílie, to jsou kameny. Ne. Kameny. Jo, kameny. No, to byla smutná událost, to bylo 8 let. Přes naši vesnici jeli tanky a ruský. Což je teda největší katastrofa. No, přijeli Rusáci a někomu umřel táta určitě. Okupace? Sametová revoluce. Milánkovi, neučíte se. Ne, ježiš, ty smažte. V roce 1968 v Praze se stalo to, že to bylo přesně rok poté a pár měsíců, co jsem se narodil. 1968, no, pražský jaro. My se na to jednou ptali v západním Německu, to ještě byla trošku jiný poměry a chtěli na mě vědět, co to bylo pražský jaro. Byla to nějaká švédská novinářka. A teďka jsem byl v situaci, když řeknu, co to bylo, kdo byl Dubček, že a tak dále, že už nikdy si nezaučím, protože vedle seděl Papaník. A já jsem mě osvítil v tu chvíli Duch svatý a já jsem na to odpověděl, no já bych vám to mohl zodpovědět, všechno samozřejmě, ale vedle mě tady sedí soudruh, který na to je odborník. My si sebou vozíme takový odborníky politický a já jsem mu položil tu otázku. A ten z toho taky ale vybruslil, protože řekl Pražský jaro, to je prostě na hudební festival. Že? Co se stalo roku 1968 v Čechách? Přijeli nás zachránit sovětští přátelé a jiní z Varšavské smlouvy. Byla revoluce. To jsem měl svý narození. Jasně, to Jičku. Jo, to se narodil můj dědák. Kromě toho ještě. Jo. No, to hodně významný. Kdyže? 68. 21. srpna. No. Jirka ví. Co to je? Druhá světová válka. Rusáci. Rusáci, jo. Jo. Století. Po prázdninách, 6, 7, 14, 15, tak To 12. století. Tak to bylo něco strašného. Domina, no tak to nevím, jestli o tom mám odpovědět, samozřejmě to vím. To je taková dominantní žena, která používá bič a latex.
Domina je žena, která při sexu ubližuje muži. Tak bych se chtěl jednou mít. To je asi blbý postup. Tak to je kukuru. Člověk, asi žena, jo, asi, který je dominantní. No ale takhle to slovo, že? Český jak. Nadvládu. Chce mít nadvládu nad mužem. Dominant? Ne, dominant. Nevím. No to je... ne, tak to je ženská, že jo, při v tom sadomaso, že jo. Segeš Fehervar. Jo, říkala, že To bude strašně zajímavý, jo. něco dost dobrýho. Tak to fakt taky netuším. Segeš vyhrvat. Nic. Co? Ne, počkat, to bude ten turban, jak se na hlavě. Jo. Ty jsi tam měla z rychlíka a to měla zamazaný okýnka. To bude maďarský Segerin. Jsi Segeš Vyhrvar. Segeš Vyhrvar. Hlavní nějaký město. No, a nevíš kde? Rumunska nebo tak něčeho. Je maďarské město? Everest. No, my jsme se učili ještě vodometrii méně, než je to, ne, vodometrii víc, než je to teďka. Když tam Rákosák, jak jsme mu říkali, to je ten horolezec, že jo, výborný tady Kilomát, Rakonsaj, o tom mluvil na jedné besedě, tak říkal, že se to pořád zmenšuje, čili zatím to je 8800 kolik, 68, nevím přesně teďka, ale pořád to leze níž, stejně jako Sněžka, že jo. My jsme se učili ještě 1603 a vy jste se už učili 1602. 8000 a nějaký drobný, asi 8, 4, 8, 8 nebo jsou tam osmičky a čtyřky. 8848 a 15 cm a 42 mm. Výborně. Mount Everest měří více než Sněžka, více než Mont Blanc a více než Nanga Parbat. Něco přes 2000. Zeměpis neumím Alžír. Hlavní město Alžírska. Sakra. Alžír. Hlavní město Alžírska je Maroko. Alžírsko. To je někde v Africe. Nevíš? Ale byste na Alžírsku. Alžír. Se mnou je zeď. No, veme si moji dceru. Je to manžel mé dcery, kterou ovšem nemám, takže žádného mít doufám teda nebudu. Zeď to je část kuchyně. Když máš syna a ten si vezme někoho a ten, koho si vzali tvůj zeď. Tak pánové! Jo, zeď? To je něco dole. Jakoby manžel. Manžel Manžel sestry. Ne, manžel Ne, dcery. manžel tvé sestry je švagr. Jo, to je jo, já už mám druhou, takže to je dole. Jsme světoznáma dvojice na chočení svišťů. Svišti se musí lavit s maximální Obezřetností. Člověk musí se strvat na místě, třeba jeden den. K tomu využíváme takzvané stádium hibernace. To prostě člověk zasekne
a čeká na sviště u díry. Díra je asi takhle velká, že jo? A prostě čeká, že máš připravený ruce. Black hole. Jeden se podívá, jestli tam je ten svíš, jestli to má cenu. Je tam. Tak, tady ho máme. A je tam? Teď nastává stádium hibernace. Jeden čeká na hlavu, prostě jakmile svišťu. Chytne, že takhle. Počkej. O jeden den později. Ano! Je tam. Tak, a teď, když ho držíme, můžeme s ním náležitě naložit. Takže, buď prodat bohatým Němcům. Ano, je jedna možnost. kožešina je velice ceněná. Nebo vyndat zuby a vyndat z nich jet. Moc to tam není. Moc to tam není, ale je velice silný, takže to stačí. Začíte na prášky proti kocovině. To se hodí zvláště neléčeným alkoholikům, kterých je v naší populaci velké procento.